zdravíkem ze své trofiloč při praskajícím ohníčku a horké kávě. Vážení přátelé, ač to vypadá, že dneska půjdeme lovit, opak je pravdou, neboť je jol, je 24. prosince, opět jsou tady Vánoce, vážení přátelé. No a dneska jediný co, tak odlovíme kapra nebo řízek na talíři, k tomu trošičku salátu a co tak nějak jako přežijeme a budeme survivalovat, tak bruzení mezi cukrovým a vánočními dárky. Neboť vážení přátelé, je čas pohody, je čas jólu, je čas rozjímání. Vážení přátelé, tento rok, který se chýlí ke konci, byl velice náročný. Lecos vzal, hlavně mě, lecos taky dál. Nicméně dodrželi jsme přesně to, co jsme tady zde říkali před rokem, vážení přátelé. A to tolik o to, že se budeme věnovat živákům a streamům. Což si myslím, že se tento rok povedlo velice náramně. A naše komunita, které si velice vážím, výrazně stoupla jak v kvantitativním, tak hlavně v kvalitativním měřítku. Poznal jsem mnoho dobrých lidí. Některé lidi jsem samozřejmě ztratil, to prostě zkrátka bývá, nicméně to nepadá na váhu. Ale hlavně jde o to, že ty streamy jsou opravdu živé, jsou opravdu skvělé a já se na ně těším. A je to přesně asi pravděpodobně to, co mě bude pravděpodobně naplňovat v příštích letech a na co se zaměřím. Neboť vím, že ty videa v poslední době nevydávám tak často, neboť i v osobním životě samozřejmě velice pracuji, dělám ty směny, takže to není tak srandovní, jako to bývalo za začátku tohoto kanálu, kdy vlastně jsem měl technicky za to jenom jednu směnu a mohl jsem si to natáčet, jak bylo libo. Teď se to zkrátka trošičku zvrtlo na ty tři směny, on už zvrtlo už tak rok, že jo. Nicméně ten stream, který jsem přidal, tak je náročnější jak na mluvení, na technickou přípravu, takže na ty videa tolik nezbývá čas. Nicméně tak je to taky z toho důvodu, že ten stream, jak je živej, jak je vlastně de facto hned teď autentický, komunikativní s těma lidma, tak mě baví víc než to nahrávání videí, takže to trošičku pokulhává. Taky k tomu, že na tom streamu člověk přijde k těm donatům snad nic než u těch videí a může tu komunitu vlastně de facto v tom zpětném rázu taky podporovat. Nicméně, my jsme splnili hlavní cíl a to bylo to, že budeme mít živáky. Ty budou i nadále, vážení přátelé, já se budu snažit, aby ty videa taky vycházely u nějakých těch her. A budu se samozřejmě snažit rozvíjet jak svůj YouTube kanál, tak taky tu komunitu. Jo, tam všechno prostě záleží na tom, jak nám to všem bude vyhovovat. Čímž chci poděkovat všem, kteří se podílejí na naší dobré náladě, jak na videích, tak na chatu, hlavně na tom chatu, protože ty streamy jsou prostě bezvadný, nemůžu si je vynechválit a vždycky se na ně těším. Hele, to je ale pěkný Rudolf, no jo. Co se týká těch hunterů, vážení přátelé, ty hantry jsem odsunul poněkud do pozadí. Ty důvody všichni známe, já už jsem je vykládal několikrát, bohužel se vždycky najdou lidi, kteří přijdou a ptají se mě, zda bude hunter, tak znovu říkám, nebude momentálně, neboť jsem tomu dával poslední šanci na jednom streamu, kdy si to ty lidi přáli, bude hunter, bude hunter, bude hunter, bude hunter, jo jo jo, chceme všichni hunter, pak tam dorazilo asi 6 lidí. Takže tím pádem si sami odsoudili hunter do zapomnění, takže z něj budou buď nějaký občasný videa, nebo občasný streamy, neboť mě samo o sobě ta lovecká hra baví, ale nevyplatí se streamovat hunter třeba už jenom v tom poměru, že na Forest nebo na úplně jiný hry, třeba Outlast a takhle přijde třeba 30 plus lidí, lítají tam donaty, lítá tam podpora a všechno a na hunteru si lovím sám, kecám si sám pro sebe a je tam 6 lidí a z toho dva lidi ještě k tomu všemu odejdou. Takže asi zhruba tak. Takže Hunter už je vyřešený. To sami některé hry, které netáhly, jo, to jsou naše plány do budoucna. Tento rok, který bude
hororovým rokem, to znamená, že tam bude spousty hororových her, alespoň tak jsme si to přece vzali, čímž začínáme vlastně de facto technicky Outlastem, který mi dala Shinon. Opravdu, mimochodem, moc děkuju. Opravdu se těším na takovýhle krvavý horůdek hned z začátku. Vlastně takhle se to bude rozvíjet dál, s čímž budu samozřejmě taky pracovat s komunitou, která si řekne, co a jak bude. No nicméně, vážení přátelé, tohleto video nemá být takový dlouhý kecací. Já si myslím, že jsme si tak nějak řekli všechno. Samozřejmě na facebookové stránce, na mém osobním profilu, na YouTube můžete vždycky napsat svý názory, komentáře a úplně všechno. Jsem jim vždycky otevřený, vždycky s tím pracuju a vždycky se k něčemu dobrému dobereme. Takže vážení přátelé, já vám přeju hezký, bohatý, úžasný a krásný jol, který strávíte se svými blízkými, psy, kočkami a dalšími. Hodně dárků, štěstí a tak dále. No a v novém roce to samé. Úspěchy, štěstí, hlavně to zdraví, neboť se zdravím, když ho nemáte, tak nemůžete dál vůbec fungovat, takže hlavně to zdraví a to ostatní si koupíme. Já vám děkuji za vaši dosavadní přízeň a pevně doufám, že stále bude taková, jaká je, ano, a možná i lepší a vůbec taková přítulnější a osobnější, neboť ty streamy jsou takový rodinnější, to je moje rodina a vůbec všechno. No a já se těším při dalších našich výletech a dobrodružstvích ve virtuálním světě, hlavně na tom streamu, takže krásné Vánoce, krásný jol, hezký nový a šťastný nový rok, no a my se uvidíme u dalších streamů a videí. Mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně. Já si tu dám dýmku, přervat se cukrovým kaprama, řízkama, salátama a vůbec všem možným, nacpat si dýmku a vůbec a hulit a já nevím co všechno a hlavně já teda dostanu zabrat kvůli alkoholu, protože teď se nešetřím. No a uvidíme se u další mojí tvorby a u vaší skvělé přítomnosti na streamu. Takže zatím ahoj, dávejte bacha na kosti v krku a hezké Vánoce. Šťastný nový rok. Ahoj.